Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Obléháme pevnost osudu. To zní až osudově. A zbývá jenom 6 kol, dokud Skellingové nebudou mít ztráty tak velké, že se odvážím zaútočit. A zabereme tohle sídlo, tohle osadu. Jsem pak koukal ještě na tady diplomacii, kde vlastně Vargové jsou nejsilnější frakcí. Že si říkám, že asi bude jako docela dobrý zaútočit na ně. Jako další, protože se zbavíme tak nejsilnějšího rivala i v okolí. Když vůbec nevím, kde mají armádu, já vidím, hlavně tady je napsáno, že mají 6 sídel. Což je taky trošku škoda, že to tady píše, kolik má kdo sídel. Jak já to můžu vědět, že jo? Já vidím 1, 2, 3, 4 sídla vidím. Ostatní nevidím, tak jak vím, že má další 2, to je... tady 5, dobrý, tak 5 sídel, no, vidím. Nebo vidím 6. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vidím. To je všechno. Dobrý, peněz máme tolik, že si můžeme dovolit maximálně tak velký a naprostý nic, tak odklikneme kolo a já myslím, že nemusíme už tady jak se to jmenuje, nájezdovat, protože to stejně nic nedělá vzhledem k tomu, že obléháme pevnost osudu. My si akorát vybereme nějakou technologii, kterou vyzkoumáme. Máme jeden vozataj, což máme kavalérii, máme kavalérii pro všechny marode. Jo, to je i pro kavalérii. My máme tady kavalérii, jízdní střelce a jedny vozataje a to je všechno. Jo, mimochodem to... A já nechci útočit sakra ještě, zase obklíčení. Tak, a mimochodem s tím pojmenováním na to se z téhle série asi vybodneme, protože už jsem to naznačoval v minulém díle, že se mi do toho nějak extrémně nechce. A několik komentářů tomu taky napomohlo, takže tahle série bude bez pojmenování komplet, aspoň budu moct plně využít ty techniky, respektive tu mechaniku toho spojování jednotek, což jsem tak nějak úplně v předchozích sériích nedělal, protože by někdo přišel o nějakou jednotku, což by byla strašná teda škoda a pohroma. A všechny kožených vlků, to je všechno takový ty elitnější jednotky, já už asi nějak podpořit ty základní marodérské jednotky asi úplně, to jsou všechno na troly. Výtrysk chaosu, no, takový výtrysk chaosu, u toho by člověk asi nechtěl být. A kožených vlků, kožený vlci, ještě že to nejsou koženkový vlci. Rychlost maroderský vozet. Obrana v boji zblízka pro všechny marodéry. Útok, to chci, 8 kol, ty bláho. Takže tak. Máme kolo. Jo, bez pojmenování, protože prostě to spojování tady bude důležitý a furt si zapisovat a škrtat a přepisovat a pamatovat kdo co, jak, koho jsem spojil, nespojil, koho mám napsat teďka, koho potom. A vy byste si tam hádali, ale já to napsal dřív a on to napsal až po mně a já chci být tenhle a teď, už teď si tam píšete, že chcete obry a troly a já to ještě ani nemám ty jednotky. Ne. Tady si to odpustíme. Vrátíme se k tomu nejspíš pak Warhammeru 2, když si zahrajeme za Skaveny, tak tam se k tomu vrátíme asi s největší pravděpodobností. Možná. Uvidíme. A... Teďka teda bez toho. No, teď nás čeká teda čekačka. Uvidíme, jestli se nezlepšili, nezhoršili, nebo nějak nepohnuli ty naše vztahy zde. Ano, zlepšil se o jedno. S kmenem Hellspire. A jinak je to všechno na prd. Bretonci nás nemají teda vůbec rádi, ale zlepšuje se to teda razantně. Výrazně, dobrý, no, tady prostě odklikáme kola a nazdar.
Já nebudu, rozhodně teďka nebudu bojovat s těma Skellingama, když jsem si uvědomil, že tyhle jsou daleko silnější. Protože potřebuji veškerou tu armádu pak použít na dobití. Ale Hellspire skončil. Aha. Oni byli tak slabí, že to byli jediní, kteří mě měli rádi. Jo, tady mají tyhle, jak jsou Vargové, tu armádu, oni zničili Hellspire. To bude náš největší nepřítel. A my s nima máme jaký vztahy s Vargama? Minus 11. Řekněme chladnější. Bych mohl... co bych mohl? Tady má armádu, už to vidím. Ne, jo, to je ono. Surta Ek, 16 regimentů. Vůbec teda nevidíme, co má, ale to nevadí. Ještě dvě kola. Ještě dvě kola a... to zabereme. Otázka je, jak to zabereme, pro koho to zabereme a co s tím uděláme. Uvidíme hlavně, jak se pak pohnou vztahy s Vargama. Co se diplomacie týče. Jestli to bude horší, lepší. Protože jako bojovat... Oho, on přesunul armádu sem hnedka. Jako bojovat se mi s nima úplně nechce. Ale mám takový pocit, že asi to jinak nepůjde. Wow, válečný mamut. Vozata je vylevlovaný. Berserk... Ty krásno, je docela jako... se toho nebojí tenhle ten týpek. On se toho nebojí vůbec. Jak to, že máme minus 538? On nám skončil nějaký ten bonus, že jo? Fuck. Okej. Jak to uděláme? Čekáme kolo. To nám klesne, no dvě kola přežijeme, no, teďka. Uvidíme. Dvě kola přežijeme, on je teďka výrazně, výrazně zraněn. Tahle bitva by se dala vyhrát automaticky. Já budu pak muset vyházet nějaké jednotky. Pět regimentů budu muset vyházet. A tak nemilé, ale budiš, zautočíme, otázka je, jestli to zautočíme. Můžeme to dát to, můžeme to dát. Můžeme to dát manuálně, vybojujeme si bitvu.
282 strát z kolika? V podstatě 1369, ty posily se vůbec nezapojily, to než došly, tak byl konec. A oproti 900 a 9. 2321, to je krásný. Tak, my si můžeme podmanit tu frakci, což se mi úplně nechce teďka. Můžeme to vykrást a můžeme to okupovat. Já to potřebuji asi vykrást. Drancovat pro psa, já jsem to drancoval pro vránu, že jo. My to můžeme drancovat pro vránu. A pak to teda vykrást. Protože drancování jako takový nemá žádný postihy. OK. Vydrancujeme to pro vránu. Scalingové byli poraženi, smetení z povrchu zemského. A... Jo, má to vlastně postih, že nedostanu ty za vykradení ty prachy. No. OK. Že mi to teďka bude stát prachy, jenže já stejně potřebuju se zbavit vojenských jednotek, abych neměl minus 500. Takže to mi co? Úplně jako nevadí. Navíc jsme plně ovládli provincii. Že paráda. A teďka se jde pospojovat, co se dá pospojovat. Kolik to je? 90. je co? To mi zbyde. Já přemýšlím ale, že pospojuju ty dvě armády asi úplně. Tady mám jeden volný regiment, když tam přidám... Když tyhle ty spojíme... Tak tam můžeme hodit ještě tyhle sty a to bude pak kolik? 69 a 13, no tak to je v pohodě. Ty dáme dolů. Jo, on se tam vede jenom jeden, tak to budeme muset udělat postupně. Jo a tohle to prostě s tím, kdyby byli všichni pojmenovaní, to by bylo absolutně nemožný. Tohle něco takového tady vytvářet a... hrát si s těmahle jednotkama. Tak, co tam ještě dáme? Máme tři kopíníky, dva berserkry, pět normálních marodérů, tři oštěpařský regimenty. Mně ty oštěpaři se docela líbějí, tak tam dáme ten jeden regiment těch oštěpařů. A... Zbytek tak nějak pošleme asi zpět. No a pak možná, když to vykrademe pro tu, když to vykrádáme pro nějakého toho boha, pro tu vránu konkrétně, tak vlastně ono to zřejmě zbourá všechny ty budovy, že? Protože pak se z toho stanou ruiny. A my kdybychom to jenom vykradli, tak vlastně nám to zanechá nějaký budovy v tom. Teď vůbec přemýšlím nad tím, jestli tyhle ty bonusy stojí za to. Zvlášť teda řekněme v počáteční fázi hry. Kdy, kolik to je, 4-6 bodíků, tak nějak dostanu za to sídlo, když to vykradu pro toho boha. A co mi to přidá? 20% doplňování jednotek? A až po dosažení? Ne, teďka, že jo, ještě. Až po dosažení. A to nejsem ještě ani v půlce. A mi přijde trošku takový, jako... úplně nepraktický tyhle bonusy. Nevím. V pozdějších fázích určitě se budou hodit, jak člověk dobývá jedno sídlo za druhým. To je jako potom žádná. Ale myslím si, že teďka úplně to asi ideální nebude. No dobře, uvidíme hlavně, jak se nám změní vztahy s
s Vargama, protože tam to bude asi zajímavý. Budeme ještě vylepšovat síla zbraní při útoku. Síla zbraní koho? Jeho nebo armády? Píšou. Zranění střelbou. Ten pro lovce zase, já mám uštěpe. Šampiony, nemáme šampiony. Velikost aury. Váleční psy, kavalérie, všechny jednotky kožený vlky, mamuty, nemáme, stůj nebo zemři. Příjmy splenění sídel, hlejte se, ty bláho, máte ještě nějaký bonus pro armádu, něco zajímavého? On to je jenom pro něho, on by taky potřeboval trošku asi vylepšit, on, a teď má dva bonusy, tak to necháme bejt. Já asi trošku vylepším plenění sídel, protože se zřejmě ze začátku vyprdnu na ty bohy. Už na to kašlu a budeme zřejmě bojovat ještě docela dlouho a teď pro začátek bude mít docela dobrý efekt, když máme bonus na extra příjem z plenění sídel. Protože to je víceméně náš jediný příjem, kromě nájezdů. Žádný předmět jsme nezískali. Získali oni vůbec předmět? Tak, tobě, co dáme tobě? Tobě dáme zcestovalý do začátku, protože budu potřebovat, aby zcestoval asi hodně. Sem tam pendloval. Takže tak a konec kola uvidíme, jak Vargové na to zareagujou, na tohle z toho zničení frakce a tady bitvy kolem jejich území. Technologii jsme vyvinuli. Tví nájezdníci se vydali daleko a nyní přináší naspět neočekávané zprávy. Hluboko v pouštích daleko a jihu nalezli kromě podivností také kořist. Hovoří o smrti, která není konečná, a o pochodujících kostlivcích. Přinesli také velmi zvláštní věc, korunu ze zlata. Pokladnice plus 5000, krása a veřejný pořádek plus 10 všechny provincie. Jsme bohatý. A vztah s Vargama se zlepšil, teď se zhoršuje, no tak to je zajímavé. Co ostatní frakce, jestli tady nějaký zbyly, že koukám, že oni tak nějak dobili všechno kolem. Rychlost pohybu po mapě kampaně, to beru, o tom žádná. No, zimní zub, s těma jsme ve válce, tam nehrozí žádná diplomacie a ani s kmenem Gromadny tam taky nehrozí. Zajímavý, že Vargové jsou najednou v úrovni síly na 42. místě a byli na 7. Jo, oni se asi pustili do toho zimního zubu. Já sakra. Zimní zub, to jsou, co? To je Norska taky. To budou asi docela sakra silní, jsou 3., jsme 6. To nebude úplně nejlepší se s tím pouštět do křížku. Máme přebytek obyvatelstva. To znamená, že můžeme stavit tyhle ty srandy. Stavíme to asi v našem hlavním sídle. Vylepšíme jízdní marodéry s vracíma sekerama. To je zase dostřel 65, ty mají dostřel 75. Já prostě mám radši ty oštěpy. Kolik oni mají zranění střelbou? Oni mají větší zranění střelbou zase a jsou průrazný. No. Oni budou lepší proti obrněným jednotkám. To je jasný. Zátok ledových ker. Zatoka ledových ker. Ne, tohle to vylepšíme, protože tady budou berserkři a marodéři s oboručníma a pak šampioni a nebo můžeme postavit nějaký lepší ty jednotky. No to postavíme tady ve fjordu. Až se nám za 4 kola dostaví to sídlo.
Protože ty verbovací budovy pro ty special jednotky ty vyžadují trošku větší úroveň. Což je blbý, že já mám tady tenhle barák, to zbouráme, to cvičiště postavíme ho teda v zátoce ledových ker. Jo, to by dávalo smysl. A to šamana bych chtěl naverbovat ještě. Jo, tohle zbouráme. A tady postavíme znova teda cvičiště. A tady pak postavíme nějaký troly nebo něco podobného. Dobré. Ty kamaráde, ty pojedeš asi zpátky někam. Zlepšovat morálku. V provinci. To bude potřeba. Do tohohle sněmu. My ti pochodový postavení. Jeď. A... Jo, on je tady s armádou. OK. Tak jak to, že není už 42. On ní nepřišel o tu armádu. A proč je nejenom tak... What the f... Ha. Ajímavé. Já s ním budu muset bojovat ale na otevřeném poli. Kdybych chtěl, protože... Takhle ho neporazím, on má hlavně trošku lepší jednotky tam. A hlavně už zkušený jednotky, naše nejzkušenější jednotka je Vozataj, který byl zkušený už od začátku. Dobrý. Tady se to teda postavilo a my tady můžeme pak postavit váleční psy, pak tady budou kožený vlci, ledový vlci a co to je? Dlakovlk. A nakonec ve zbroji vlci. Jup. A bude krásný. Tak jo. Takže takhle. A tady se to postavilo. Tady se to staví tři kola. Tohle můžeme postavit za 1600. Otázka, jestli se mi to chce stavět. Asi jo. Asi se mi to chce stavět. Pevnost osudu. Tady spíš postavíme určitě teďka strážnickou boudu, aby tam bylo něco. Generovaný příjmy možná pak, ale teďka rozhodně tu boudu. By tam byla obrana, protože tam je jenom 6 regimentů. A je úplně dobrý. Bych mohl docela easy peasy zautočit na pláně Naglfari. Ty jsou nebráněný. Už jsou bráněný. Dobrý, tak nic. Ach jo. Chieftain of the tribe. The eagle guides me. Hezky se usaď tady v tom sídle. Jak to mu zvedáš? Jenom o jedno, jo, veřejný pořádek si zvedl. Nebo o tři? Dobrý. To se staví. Ne, počkej, to se už postavilo? Nebo ještě jedno kolo. No, na ty vargy teďka útočit. Co tady máš za arma Grelingu s ním? Tam není vůbec nic. Počkáme tady, až se tady dostaví armáda, tam bude pak kolik 4 regimenty navíc by tam měly být. A pak bychom se mohli vydat na ty vargy, který s náma samozřejmě asi nechtějí z diplomatického hlediska nic mít, protože ta diplomacie za Norsku nebude úplně. OK, nic. Oni se mnou chtějí dohodu na otočení. OK. Tak jo. Hele, jestli to dáme diplomaticky, to bude jenom ideální. 100 chtějí zaplatit. Proč, sakra, není zobrazený v té diplomaci kolik... Jo, je to tady, dobrý. On má vůz, ten jeho hrdina. Já chci taky vůz. Zlepšil se nám nějak vztah. Už si to jenom ukázal. Jo, zlepšuje se vztah. Docela rychle, helejte se. To by nemuselo být vůbec špatný. Obávám se, ale že jestli my jsme... Jo, a už jsou najednou zase úroveň síly 7. Tak no, předtím tam bylo 42, teď už je to úroveň síly 7. Tak ty kráso. Hmm.
má cenu dělat teďka jakože nájezdy na tyhle ty frakce typu Marienburg a Bretonie? Na tohle určitě nemá cenu dělat nájezd, to je posádka obrovská. Ale na ten Dietershafen, tam bychom mohli udělat nějaký nájezd malej. Co vy na to? Dietershafen, jakou máte armádu? Nic moc. Přesuneme možná, kolik si tady teda regimentů. A to už je lepší, to budeme postupně vylepšovat. Bychom mohli přesunout armádu. Já jsem měl dát pochodové postavení, a to je jedno. Přesunout armádu na jich, zautočit na Dietershafen, vyplenit to. Počkat, až to zase zaberou, pak to zase vyplenit. Zatím se nám snad vylepší vztahy s Vargama, jaký nebyl úplně marný. Konfederace Bretonie a Artois. A Artois mi nechtěli hrát konfederaci, když jsem hrál za Bretonii, tyhle, tak jako. Hele, 8, máme vztahy 8. 8, 8, 8, mají sílu 8, sídla 8, tyhle, ty mají sídel. Víte mi nějaký sídla? Jo, oni... I was restless for a fight. Ty si chceš bojovat, tak budem bojovat, mi to je jedno, ale. Co obchodní dohodu? Sice šance je velice nízká, ale. No. Asi vůbec nemá cenu zkoušet, i když je to nízký. Mě zajímá jako procentuálně, jestli tam. Jakože je třeba 5% šance nebo něco v tomhle smyslu. Jakože jo, je to sice. Pravděpodobnější, že člověk vyhraje ve sportce, a než že by mu Vargové dali dohodu, nebo jako obchodní dohodu, ale zkusit to člověk může, že jo? A nebo, jestli tam prostě je to bez šance totálně. Vypadá to, že to je bez šance totálně. Ej, já potřebuji druhej ten. Můžem postavit, no a pak budu bez peněz. A budu bez peněz! Můžu zvednout příjmy. Co je další úroveň? To je docela dost, ale. To je docela bráněný, tak to vylepšíme. No, dobrý. Víme, jestli s těma Vargama se půjde dohodnout. Furt se to zlepšuje, což je super. S Wulfrikem vyrazíme do Dietershafenu. Pobřežní sídla a hlavní města velkých ras lze obsadit a proměnit na předsunuté základy norskanských frakcí. Na pobřeží můžete verbovat nové jednotky a doplňovat své současné armády. V hlavním městě můžete postavit plně vybavené norskanské sídlo. OK. No, abych tady nenapadl Marienburg a všichni z říše se na mě pak nesmysly, že jo? Poslali armády a... tak. Bereme technologii, příjmy splenění sídel. My to vyplníme, ale já to nebudu zabírat, my to prostě úplně jednoduše vyplníme. Imunita vůči přirozeným ztrátám na širém moři, to se bude hodit. Dáme se na plenění, ale to si myslím, že mě bude bavit tady jezdit v těch lodičkách a po pobřežních městech, kterých je tady více než dost. Sice každý patří jiný frakci, takže budeme ve válce s půlkou světa, ale nevadí. A vidíte, sakra, jsem se chtěl podívat na diplomacii, na Vargy, jestli náhodou. My třeba nechtěli obchodovat, jako. Vzácný materiál. Pokud mají tvé armády přinést světu chaos a uctít bohy krve prolitím, budeš potřebovat více zbraní. Tvé zásoby železa jsou ale uboze malé, no, to vám děkuju. Nemáš na vybranou, musíš rozstavit své zásoby zbrojí, abys měl dost materiálu na nové čepele.
Musí se dostavit buď chrániče nohou nebo paží, OK. Dostavit chrániče, minus 15% pro všechny jednotky, všechna vojska, na jak dlouho? 10? Rozstavit chrániče paží, minus 10 zbroj, no tak budeme útočit, tak rozhodně ne zbroj, že jo, tak to radši pohyb. To je úžasný, no. To mám za to, že jsem dostal 5000 jen tak. Jo, vyhlásíme válku. Jdeme na to. Jasně. Ale třeba se nám zlepší vztah s ostatníma, s těma vargama, jakože hele, on útočí na říši, to on není zase tak jako špatný. Vykradem to 5187. To je slušný. Akorát tady se nachází docela velká armáda, tak to není zase tak slušný. Rychle pryč. Ne, postavíme přístav za to, za ty peníze. Postavíme pohřebiště drakarů. Postavíme tady něco novýho. Co tady postavíme novýho? Tady postavíme něco... Potřebujeme vůbec ty obouruční šampiony? Jsou nějak zásadně lepší? Zbroj a štít, zbroj prorážející. Okej, oni jsou zbroj prorážející, jo. Tak mohli vylepšit tohle teda, a nebo co tady postavíme teda? Co je tohle to? Jsou hradby na obranu, to se mi ani nějak jako extrémně stavit nechce, tohle taky určitě ne. Tohle už máme postavený, takže to nepotřebujeme. Tu kovárnu anebo oběti na masakru, což oběti na masakru nám... Tohle co potřebuju kovárnu, tohle co potřebuju zkázanostné hrnčířské pece, což je tohle to. A na co potřebuju obětinu masakru? Na střelce nebo na jezdce? Kovárnu potřebuji na jezdce. A tady potřebuju oběti na masakru, jo, to potřebuju na troly ledový. OK, tak to zatím nemám, tak to nebudu řešit, postavíme kovárnu teďka. Jo, ale zase, proč tady mám sakra? Proč to mám postavený tady ten tábor nájezdníků? To by se měl spíš postavit v pohřebišti drakarů. Bude asi trošku lepší. A kovárnu postavíme zatím tady. Ale... To pak postavíme vedle. S ním určitě asi vylepšíme... Jo, vylepšíme s ním, to by bylo tak nějak všechno. Děláme tady nájezd ještě na něco někde. Gorsel. Hele, Gorsel to známe. Tady už je říše. Tady je Aldorf. No krása, Gorsel jako má obranu. Slabou. To znamená, že je vyplníme. Tak. Konec tahu. Jo, dobrý, dáme se trošku na drancování, útočení tady na říšské osady, města, trošku se napakujeme, škudlíme nějaký penízky, vidíte, diplomaci, sakra, diplomacie, a už jsou zase 48 úroveň síly, podle mě to tady trošku nějak hapruje ta síla, takový malý bug, asi, že každý kolo je to trochu jiný. Stále odmítají moji nabídku, co se obchodu týče, tak to mají smolíka, když nechtějí moje skvělé kožešiny, ty zahřejí i v minus 10, ale evidentně mají lepší. Víte, já jsem mohl znova zautočit na Dietershafen, ale... Zase se mi nechce pouštět tak daleko do Gorsel, to je dost daleko jako od našeho... Sídla, kdyby se něco semlelo, tak nám to bude trvat, než se dostaneme zpátky. Jop. Tak to asi úplně není dobrý. Aniže on tady pak nic jiného není. My jsme museli zase jít do války s... jak se to jmenuje? Nordlandem. Nordland... Který není asi nějak zázračně silnej. No, ty jsou stejně s Marienburgem. No, nejsou. Marienburg je slabší, ale i tak jako.
I tak jako se mi do toho nechce. Uvidíme příště, protože tohle je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer, z našeho Let's Play za Norsku, a se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.